Dobre, takže keď si prišiel ako dvojka, mal si vo Philadelphii Boucher, tam bol? Tam byl Brian Boucher. Takže vlastne... ako to fungovalo konkrétne? Poďme si to úplne opísať. Můžeme to rozdělit na tři části. Když vlastně já jsem tam přišel, tak hlavní trenér byl trenér vašeho nároďáku teď. Craig Ramsey byl hlavní trenér Philadelphia. A po kempu, já jsem to možná nikdy ještě vlastně neříkal, to poprvé, co takovou to věc zmiňují, tak vlastně po kempu, který, OK, dejme tomu, nemusel mi vyjít, ale byl jsem poprvé na malém kluzišti mezi takovými hráči, tak mi řekl, že nemám místo v prvním týmu, což samozřejmě mě jako osobnost, kdy v té době olympijský vítěz, trojnásobný mistr světa, já nevím, šestinásobný mistr republiky, vybrán, takže vlastně já jsem tam šel v 29, že už jsem toho měl spoustu za sebou, takže nějaké sebevědomí ten hráč má. A když mi trenér oznámil, že nemám místo v týmu a že místo mě vlastně junior, který tam byl, je v jejich očích lepší, jak já, tak to pro mě bylo, když slušně řeknu, byl jsem naštvaný, tak nějak to si velmi slušně povedal. Tak samozřejmě jako to, cítíš to jako degradaci, jako jak si může vůbec dovolit ty s takovým úspěchama OK a říct, že junior je lepší, junior lepší jak ty. Jako to je pro tebe nemyslitelné a říct, tak to v žádném případě. Tak to vlastně je první a potom, když jsem se dostal, šel jsem na farmu, dali mě vlastně do farmářského týmu. Naštěstí farmářský tým Philadelphia, který se jmenuje Phantoms, tak je těž tom městě, ve stejném městě, ve stejné hale, jenom kabina je na druhé straně, takže zaplať pán Bůh, že jsem se nemusel nikam stěhovat. Odchytal jsem první tři utkání za Phantoms a byl jsem povolaný zpátky vlastně do prvního týmu. Jako ve Phantoms, že to musím doplnit, tak tam bylo trošičku pro mě zvláštní. Jo. Kluci, co tam hráli, tak mi říkali, jo, jeli jsme na první utkání a říkali, to jsou absolutní outsidesi, hrůza, ti vůbec nic neumí. Já říkám, tak dobré, jdu na zápas. Oni nás nepustili spát. Celý 60 minut normálně nás tam točili. A já potom po tom zápase říkám, že toto je ten nejslabší tým, a co potom jsou ti, co jsou ti dobří. Ty dobrý. Takže jako to bylo poprvé takové první taková srážka s realitou, potom, jak to bylo vlastně na farmě. Potom jak jsi přišel z Čech. Ale... No, přesně, jak jsem přišel z Čech. No a ve třetím utkání, tak jelikož ještě pořád ve mně to trošku bublalo, tak my jsme tam měli vlastně utkání, kde jsme hráli doma v hale a byla tam nějaká bitka o modré čáry. A dva hráči se tam pustili do jednoho našeho a jak já jsem byl ještě naspírovaný, jak jsem tam vyjel a sundal rukavice a jednoho jsem drapl, odhodil, jak jsem byl na straně, ty tři další a začalo se to tam mlít, takže jako velká bitka. Ale bitka skončila, bylo to ke konci druhé třetiny a teď jsme seděli v kabině a ještě v té době jsem vůbec neuměl anglicky. A tak jsem tam seděl a teď přišel trenér a hlásil jména, kdo vlastně nebude hrát. Jo, já říkám, tak nějaké moje jméno, říkám, co říkal? No, že nehraješ, jako, že jsi vyloučený do konce utkání, že nehraješ. Říkám, zaplať pán Bůh, protože já se nemohl. Po té bitce byl úplně vyšťavený, já jsem tam takto seděl. No, říkám, ty, doufám, že už nepůjdu do brány. Fakt jsem toho měl plné keci, takže se mi ulevilo, říkám, jo, super, takže prostě skončil pro mě zápas. No a jelikož to bylo odpolední utkání, tak ještě ten den večer mi volali vlastně trenéři z prvního týmu, že se mám hlásit, že na druhý na den... Na večerný zápas, ano? Že mám na druhý den, že hraju s prvním týmem, vlastně, že jsem zpátky v prvním týmu. A co se zranil sa vlastně, brankář vo Philadelphia? Ne, nikdo se nezranil, ti golmani nechytali a hlavně, když viděli můj fight, tak já jsem přišel potom do kabiny a mi říkají, hi, tough guy, tak já jsem neviděl, co to je. Že? tak jsem se ptal po ruce, oni říkali, jako, že jsi jako tvrdák, bojovník, že jsi tam měl fight. Říkám, aha, no, dobře. A potom vlastně v tom prvním týmu, tak tam jsem poznal tu realitu, že na začátku se tam se mnou Brian Boucher ještě bavil, jako byli jsme, dá se říct, kolegové, takže se mnou nějakým způsobem snažil vycházet, no, ale pak jsem ho přechytal, no, a už to skončilo. No. A už potom kamarádi jste neboli. Tam už se mnou nebavil. No. Tak ber to tak, že jsem, on byl vlastně vycházející hvězda, rok předtím dostal vlastně tým do finále vlastně východní konference, a byl brán jako budoucnost Philadelphia. A přišel nějaký bezejmenný Evropan, který ho vyšoupal z brány, takže docela chápu, objektivně, že, jako dá docela chápu, že byl jako naštvaný. To